Ja pertenezdílíš na našeho hradu. Já si tu vidím obrázka. A nevím, já si teda asi něco uvařím nebo tak. Nebo chceš vyložit jako kávku nebo něco takového, že? To je celkem jedno asi. Já jsem normálně nic úplně. Ty pičo, no tak to nevím. Začneš brát vůbec ty léky. Hele, až dodělám sabaton, nebo celkově, prostě až přejdu do Hodoše, tak já nasadím ty ponvory, protože to musí brát několik let a musíš to vysadit. Teď si vem, kdybych bral ty ponvory a užíral jsem tam s těma Polákama, jo? Tak to by bylo hrot jak svině, kámo. Veganská pizza je pěti. Tak já jsem viděl asi tam, vole. Tam byla fakt za 10, tak to je 10. To asi těžko. 4, 4 za 16. A to počkej, to máš dvě pici za to, chápeš? No ano, vole. Aha, že máš dvě pici za 20, to dobré. Ne, za 16. Když chceš kvadroformátní. Jo. To máš dobré, kunda, vole. Dobrý. Víš, jakoby, máš, to je vlastně... Za stovku máš dvě pici, chápeš? To je dobré. To je mega dobrá cena, ty kusy. Tam dáme ještě na to mozzarellku, víš co? Ty pičo, ty stovky to níž dám, jo? Yes. Proč ne, že ne? Jasný. Já se dobrotím, jo? Čo se sněží, Adame, zase? Borci, vy ani nevíte, co já všechno dělám, jako co dělám, zničil jsem si telefon, to dělám, ale vždycky se to snažím napravit. Je majzl, ty vole. To je repas 8 telefonů. Hm, ale... I kdybych neudělal ty píčevy s těma Polákama. Kámo, co se tak, že mají to? Co, kámo, to mají? Tak to se má dostat infarkt. Jako. Kvůli takovému pavoučkovi tady děláš jako jistě. Jak to vypadá na tom mobilu, dívej, jaký velký ty píče. Tak to je hrost. Jsi jaký maličký, a bojí se ho, vole. Já bojí, vole. Já dáš nový donate goal, jak mám motivaci. Hele, teď tam dám nový donate goal, 15 000 Gargamel. Hairstyle. Z těch peněz aspoň zaplatím nějaký věci. Příklad telefon. Mario. Stáčka v no tak si Reď to chce utřít, vole. Kamu, řeknu ne. Jsou tam další. Že tam jsou, určitě to nemůže být jeden toaleťák. Kamu, jak tam nebude další a zabrý. Co tam je, ty pičo? Dělej. Už jdu? Kampa jiné pičo, to by není tak velký. Co tam je? Jestli tam bude nějaký bavu, vole. Ty pičo. Nemusel podat ten stream, vole. To nevadí, ať vidí, co se děje, kurva, to tam nestojí, vole. Já jsou tady peřiny. Jsou peřiny? No, já jsem byl nadšený z toho světělka v té skříni, vole. Trobu jsem ti zapl na 200. Tento režim chceš, ne? No, ideális. Je to Giuseppe Pizza, Herdy na ní dělal, že jo, spolupráci, ale mně přijde, že tam je strašně málo sýru. Takže já si tam dám ještě další sýr. To je jeden kebab, jo? Ale kebab má tak 3 kg, vole. Vy na to, jak je to velké. Vítání to stylové, vole, co uvidíme zase. Vítání to. Dej tomu ruku, ty pičo. Kamu, to je obří jak kokon. Ty vole. Dobré. Zpět k Jirkovi. Počkej, to tam to psal, že já to tady gasta, ještě říkal... Ne, kašlu. Ne, ten koment jsem smazal.
Nekažu, ale není čas. Samozřejmě, že by to mohlo být lepší. No. Ty menší, jo. Ty co, teď se ti rozebal. Menší, jo. Jo, ale... No, zeber si to. Počkej, já to dám za Jirkou. Chceš to na sebe? Tam ty tak jíte, to jsou ty to. Nebojíš, jak to na tobě není? Ne, vůbec. Peťa mě radil, kam jet, ale my už to všechno nestíháme. My jsme včera dojeli pozdě, já jsem myslel, že jde ne... Můžeš do toho říct pochopat. A jo, odjíždíme zítra, bohužel. Co? Odříkám ti o to, že to? Ne, vůbec. Není. To je zbytá. Ti to přivřu, ne? Nebo? Jo, ty jsi to chodíš dávat druhou. No, asi to můžeme nechat, ne? Můžeš, no. Záběr na Peťo. Všichni mám dělat brikule, no co z toho mrťa si, ale začíná mě to štvát, že to pořád všude padá, tyjo. A já ty 14 to prostě tolik nepadalo, no u moře. To už není normální. Tady není zase tak milion lidí všude v Praze, že aby tady bylo signál off. Dětko na vodítku. Skoro vodítku? Lovím ryby, ale lovím hroty, řekněme. Dal bych si aj normálně od černého turka, ale to tam nevedu. Mm-hmm. Máš ti nějakou klovna? Ale já to nechám tak, však říkám 3 roky jak streamu. Já bych to spěl. Já na vodu. Jo, tady jsme taky, no, tady jo, no. Počkej, ale to musí být. Tady není s těmi hezkýma barákama. No tak to je pár barák. A když se nebudem zdržovat na jednom místě, tak mě nikdo pokud nedal. Když budu stát a budu slopat, tak já si ho... Počkej, jestli chci. Co hledáš? Převařené pivo na slunci. Proč si to hledáš do toho kelímku? Protože to pění, já to nemůžu z té flašky vypít. Jo? Já myslím, že tam máš vodku v tom. Je to milé. Takže to máš, když to máš celý 2 hodiny na sluníčku, viď? Máš to víčko otevřené.
zapl, ale já nevím jak, člověče. Jsem dělal hráz, vole. Co chceš udělat tu, ten kotrmelec? Máme dát anketu, kdo chce, aby zůstal Dominik. Ne, ale ukáže, budem kotrmelec. Dělej. Hej, teplota moře je 17,5. Super, dík. Tam jde nějaká bába. Byla tam bába.
Kotrmelec domů. Víče, ty jsi mě ostřel to. Umíš se. Já tak, ne. Ty vole, no dobré, stihne to, než tam dojde tato, to je píča jedna. Dobré, dobře, on je jak v Orbáně. Víš? To je debil, vole. A housenku, vole. Ale tam píky ukazujou, že jo? To je v piče, ale se potřebujeme, že je poprvé. Ale... Kam? Ano, ale co budeme? Nic. Já jsem měl teď celou dobu v jednosměrce do píče kvůli toto. Jsem si myslel, že už to třeba jde u Varšavy. Dobré, tak jdem. Ne, v Soruně pak pojedu do Bydoště. A tam je to ready. A tam je to jak daleko z Soruně do Bydoště? 40 minut prej. To je pohoda. To je v pohodě. Ale tak sladěrý do Poznaně se stejně určitě podíváme, takže chill. Já bych to nevrotil nějaký se dneska, nebo za 2, 3 dny, 4. Jak toto je arena? 43 000 lidí. 430 000 lidí, to už je brutální. Jo, 43, tedy pičo. To by bylo hodně velké, to by bylo velké jak daní, vole. Bakureská arena, ty vole. To si padá občas. Jo, kvůli FPS kam, no, ale už je to ok. Tak jo, jsme tak jo, měj se pane. Tak díky. Děkuju. Užívej. Jsi unavený z toho auta, hele ne, ale... Tak ze všeho celkově, no, protože se to počasí ani nevyšlo, furt to padá. Nevím, jestli se to máme nějakých 8 hodin, ale to se dá dělat. Hele, ten telefon je tady. Jo. Vidíš, on není nějak jako nějak prasklej, on není ruplej vůbec. Jo, ale ta přední strana to odskytala. Tady ty boky, to šedivý, to zničený, mi udělali ty Romové, jak mě napadli v ústí, jak mi ten telefon hodili o zem. A to prasknutí mi udělal ten Polák právě, že. A on je dobrý, že ten telefon funguje, akorát je teď vybitej. Ale on se zapne, on svítí a normálně jakoby, není tam jako nějaká jako vylitá barva. Jenomže, když jakoby takhle uděláš, že ho chceš otevřít, tak to nereaguje. Prostě víš co, nereaguje to. Takže tak. Tady tu aplikaci jinak používá každý streamer. Vím, že Fatty Pillow to používá teď. Spike to používá, no prostě všichni to používají, protože tahle aplikace by měla být v pohodě. Tak, jsem zvědavej. Uvidíme, jestli to tady bude dropovat. Tohle už je Prism, někde by tady měla být jejich logo. Nebo u Fetyho jsem ho viděl, nevím.